To je strašný, jako tyhle ty komáři, je to splašený. Tak jede to. Papi, jede to. Tam to natankoval plnou, jo. Já jsem tam dal 3 prostě. Když to dopadne, jak to pořádně vypouchne. Jsi tam dal plnou, teda. To je hrdiný, hrdiný kapitán kormorán, ale to se setný, ale tohle veliká. To ne, se dá pusát do toho, tak víš, jak to minule chytlo hned. Udělal. Co starter? Tak jdem, tak Matěj, ty to toč. Tak, dá se tomu cucnout. Já, protože nemám jak. Ty, máme to, nemáme. No to si vemeš ty? To je. Ty jsi skončil už, jo? A na co potřebuješ teďka rádio? Protože jakmile to nahodím, tak ten plný totál stáhnu. Tak to stáhnu já, tady tadyhle. Takhle to máš rád, tak dobře. Když to máš takhle rád. To bude useknutá vrtule. To bude useknutá vrtule, teda vrtule, useknutá anténa, ty vole. Takhle jsme to nějak nedělali, dej si, polož si to vedle, Ivane, stáhneš to na zemi, že jo. Ta anténa, to rádio na krku je pičovina, polož to vedle, normálně to stáhneš, Matěj, dávej bacha tady na tu anténu, jo. Tady zatím blízereš, jo, počkej, prosím tě. Jsme tím to ani nepovolím, já ho okropím. To byl velký nějak zahrádku. No, to je nejrychlejší, no, ale tak, to je, tak plynu, tak to nech klidně hulit, jako, co nám děje? Máme málo paliva, nebo? Nech ho hulit, ne, nech ho hulit, Ivane. Matěj, jdi, jdi okrop dozadě.